Vítejte na mém YouTube kanále. Dneska si ukážeme takovou instalaci krok za krokem, ukazatel zařazené rychlosti GIPRO. Pokud vás nebaví počítat rychlosti, nebo dlouho jdete na 5, nebo řadíte 7, tak GIPRO by mohlo být to pravé pro vás. Co všechno budeme potřebovat? Pokud nemáte motorku na centrální stojan, tak určitě využijte zvedák zadního kola, protože při kontrole elektroinstalace zapojení GIPRA budeme potřebovat hýbat se zadním kolem. Dále máme tady jednotku GIPRO jako takovou, typ GIPRO X. Elektroinstalace GPX Y01. Pokud se rozhodnete dát jednotku, ten ukazatel na řídítka, tak budete potřebovat nějaký držák té jednotky. Pomůcka bychom mohli zvednout nádrž, elektrokontakt spray, ručník na ochranu nádrže. Při zvedání nádrže budeme potřebovat nebo na zapření nějaké dřevo, lépe však nějaký popruh. Na rozdělávání kontaktů budeme potřebovat nějaké malé šrobováky. Elektroinstalační páska se také může hodit, dále zdrhovací pásky, štípací kleště a kombinované kleště. Společnost Heeltech připravila poměrně slušný manuál pro Yamaha XJ6, takže zkusíme se udržet a uvidíme, jak nám to dopadne. Postavte motorku na centrální stojan nebo použijte zvedák zadního kola. Dále nás bude čekat sundání sedačky, oddělání těchto bočních plastů na jedné i na druhé straně, zvednutí nádrže a pak budeme hledat senzor rychlosti, senzor otáček klikového řídele a stálý proud. Jeden a druhý šroubek. V tomhle okamžiku použiju právě ten malý ručník, protože s tím plastem budeme muset dost hýbat a budeme se dotýkat té nádrže, mohli bychom si zbytečně poškodit lak. Tady postupujte opatrně, nepoužívejte žádný šrobováky, protože jinak si tady uděláte vlastně jakoby vrypy do toho dalšího plastu. Jsou tam jako takové jakoby 3 zámky, takže postupovat s citem a ono se to nakonec povede. Tak, máme. Takže tady jsou jakoby ty zámky. Jako další věc budeme potřebovat uvolnit nádrž a zvednout ji. Šrouby máme tady, první, druhý, ty vytočíme úplně. A třetí šroub, který se nalézá tady, tak ho jenom povolíme, ale nevytáčíme. Musíme ho nechat na místě, aby ta nádrž vlastně nespadla dolů. Jedno upozornění ohledně nádrže. Nádrž by měla obsahovat co nejméně benzínu, protože ji budete zvedat a aby byla co nejlehčí. První šroub. Máme druhý šroub. Takže tento šroub pouze povolíme, nevyndáváme ho celý. Stačí. Nádrž už je uvolněná. Připravíme si zajišťovací dřevo, lépe však popruh, to si hned ukážeme. Další důležitou věcí při zvedání nádrže jsou přepadové hadičky, které jsou tady na pravé straně motorky, jsou tady vlastně chycené tady v tom oku a jsou mají volný běh. To znamená, až budeme zvedat nádrž, tak ty hadičky budou zajíždět směrem nahoru. Takže tu nádrž budeme zvedat citlivě nahoru a zároveň druhou rukou si ty hadičky mírně povytáhneme, aby vlastně nebyl na ně vytvářený tlak. Jdeme zvednout nádrž, takže uchopíme tady za předek. Takže proto je důležité, aby v ní bylo co nejméně benzínu. Opatrně. A tady jsou přepadové hadičky, takže si za ně zatáhneme mírně směrem dopředu, nahoru. Zatáhneme za ně směrem nahoru. Nemusíme moc. A už se nám odklápí nádrž. Máme zajišťovací dřevo. Ale upřímně ta stabilita není velká. U toho dřeva stačí do toho drbnout, všechno spadne, nádrž spadne, pruce a silou dolů.
určitě je lepší použít ten řemen nebo nějaký popruh. Řemen protáhneme tady a druhá strana bude tady. Stáhneme, mírně utáhneme a máme nádrž krásně zajištěnou. Takže dřevo nemusíme používat a tohle je daleko lepší způsob zajištění nádrže. Dá se zjednodušeně říct, že pravá strana motorky je pro nás jakoby důležitá, protože tady pod nádrží v této prachovce se skrývá senzor rychlosti a stálý proud. A tady ten kabel, co vede do té druhé prachovky, tak tam je ukrytý senzor klikového řídele. Takže v podstatě ten přístup je jakoby z pravé strany daleko lepší. Dalším krokem je, že najdeme senzor rychlosti a ten propojíme s instalací od Gypra a propojíme ho vlastně jakoby v linii v řadě. Takže ten senzor rychlosti se nachází tady v té levé prachovce, trojúhelníkový tvar, bílý třípolový konektor, má na sobě barvy růžová, oranžovo-červená a bílo-černá. Je to tento. Dá se od sebe oddělit. Tady na vrchu je taková jakoby pojistka, kterou když stlačíme dolů a táhneme směrem tam, tak se ten konektor krásně od sebe oddělí. Není tam schovaná žádná záludnost. Takže mačkám šroubováčkem, malý šroubovák, mačkám a současně dopředu, pak je slyšet takové jakoby mírné cvaknutí a ten konektor už se oddělí. A tady už ho máme vlastně oddělený. Teď můžeme použít ten elektrokontakt spray a vlastně ošetřit ty kontakty na hodně dlouhou dobu, jak u té instalace u Gypra, tak tamhle v tom konektoru v Yamaze. Elektrokontakt spray vytěsňuje vlhkost, zabraňuje oxidaci, takže výborná věc. A teď to vlastně propojíme, to znamená, že si najdeme samici a samec a spojíme do sebe. Správně nasměrujeme, vlastně tady je vidět ta pojistka, kam má zapadnout, takže vlastně to nelze nijak jinak zapojit, než tak, jak to má být. Tak, cvaklo, druhý konektor, zase nasměrujeme správně, pojistka, která zapadne tady do té dírky. Tak. Takže to je první krok, propojení se senzorem rychlosti. Dalším bodem je propojení elektroinstalace od Gypra se senzorem klikového řídele. Ten najdeme tady v té druhé prachovce. Mírně nadzvedneme, uvolníme pojistku a vytáhneme směrem ven, takže už ho máme venku. Tady ten senzor klikového řídele je vlastně drát, který vede tady odsud, jo, a vede semhle. Tak, tady budeme napojovat šedý drát. Tady je situace trošku komplikovaná, on je tady totiž světle šedý a tmavě šedý drát. Ten světlejší drát, to znamená tenhle ten světle šedý. Preventivně ten elektrokontakt spray, není to nutnost, ale je to prostě jakoby dlouhodobá ochrana. Takže čistě preventivně, když už to tady máme rozebraný. A tady budeme napojovat k tomu světle šedému zeleno-černý drát. On je dost dlouhý, takže my to zkrátíme na potřebnou dílku. To znamená, když se naaranžujeme, že tenhle konektor se vrátí zpátky na původní místo, tak tenhle drát nám tam prostě musí dosáhnout, protože to spojení bude někde tadyhle. Takže naaranžujeme, měříme, odstraníme si kousek aspoň 3 cm té černé bužírky. Tak, to bychom měli. Na to propojení použijeme tuto spojku, kterou dodala firma Hiltech v tom balení ke Gypru. Do té spojky přijde ten světle šedý drát, ten zajistíme pojistkou, pak tam vložíme plíšek a propojíme s tím černo-zeleným drátkem. Kousek té bužírky dáme pryč, aby nám tady nevadila.
šedý drát vložíme tady do té první drážky. Zacvakneme. Použijeme tenhle ten plíšek, co je součástí té propojovací sady. Tak, takže takhle spodem. Sem vložíme ten zeleno-černý drát. Vložíme plíšek a ten plíšek způsobí to, že oba dva dráty se prořežou a spojí se dohromady spolu. Takže vložili jsme kombinačky, smáčkneme. Tak, ten plíšek zajel dovnitř, to znamená, že došlo k propojení obou kabelů. Teď zavřeme tuhle pojistku, aby zacvakla. Senzor klikového řídele máme napojen na elektroinstalaci od Gypra. Můžeme zpátky spojit s konektorem. Ideálně, když si druhou ruku dáte z druhé strany motorky, podržíte si ten konektor a je spojeno, je propojeno. Tu prachovku můžeme dát zpátky, převléknout, aby to bylo chráněné proti prachu, vlhkosti, dešti. Dalším krokem je tedy propojení elektroinstalace od Gypra, tenhle červený drát, se stálým proudem, který vezmeme ze zadního brzdového světla. Ten konektor najdeme hned vedle konektoru senzoru rychlosti. Je to tenhle dvoupolový konektor, žlutý a hnědý drát. My to budeme napojovat pomocí této spojky na ten hnědý drát. Není třeba ho nějak asi tady krátit. Možná tady kousek. Trošku zakrátili, tak. Jo. Já si to zase preventivně ošetřím elektrokontaktem sprejem. Napojíme spojku na hnědý drát. Zmáčkneme. Zacvakneme. Máme spojeno. Připojení stálý proud na zadní brzdové světlo se ukázalo jako nefunkční, protože když zapnu zapalování, nic se nestane a jednotka vůbec nereaguje. Zatímco když udělám ten pokus po druhé a budu přitom mačkat brzdu, tak podívejte, co se stane. Teď mačkám brzdu, pořád ji držím. Jakmile ji pustím, tak zmizí proud. Takže stálý proud do jednotky Gypro musíme najít někde jinde. Podle návodu společnosti Hiltech se měl připojit červený drát na stálý proud na hnědý drát brzdového světla. To nefungovalo. Dobře, ten postup je na Yamaha XC6N 2009 až 2012, takže možná tato situace Diversion rok 2013 je jiná. Každopádně pokud na tom samém konektoru připojím červený drát, stálý proud na žlutý drát, tak potom už je to v pořádku. Uděláme si kontrolu, zapneme zapalování a vidíme, že jednotka Gypro odpočítává od 6 do 1. Bliká písmeno L, to znamená, že jednotka je ve stavu learning, učení. Pohneme zadním kolem a vidíme indikátor otáčení, takže senzor rychlosti je v pořádku připojen. A teď, když zkusíme nastartovat, tak by to L mělo rychleji blikat. Jednotka Gypro je teď správně zapojená a je připravená vlastně na dokončení instalace na motorce. Posledním propojením jsou vlastně konektory přímo s jednotkou nebo s ukazatelem Gypro. Kontaktový sprej. Budeme kopírovat instalaci na motorce, cestu sem a tam připojíme vlastně ukazatel Gypro. U XC6 se ten ukazatel vlastně dává někam sem, nebo byste ho mohli teoreticky přilepit na
nádobku brzdové kapaliny. Pokud byste ho chtěli dát na řídítko, budete potřebovat buď originální Gypro držák, anebo můžete použít alternativu. Já jsem se rozhodnul, že jednotku Gypro si dám až sem, protože když mám potom navigaci nebo telefon, tak aby jsem skrze všechno to pořád viděl na tu jednotku. Je to možné? Drží to opravdu hodně, takže jsem vzal kleště a za ten cípek jsem zabral, aby jsem to vlastně uvolnil. Takže to lepidlo opravdu super. Nalepíme na požadované místo. To místo bychom měli třeba umýt nebo aspoň od prachu očistit, aby ten kontakt byl co nejlepší. Přitlačíme a je to. To lepidlo drží opravdu fest. Chyt pro elektroinstalaci sem se potřebujeme dostat. A jediné místo je tady tudy. Mě zatlačíme a oddálíme celý ten svazek té elektroinstalace, aby jsme mohli protáhnout ten konektor dál. Takže mírně mačkám, dávám konektor. Tak. A už ho tady máme. Jo? Už jsme se podvykli pod tím rámem a máme ho tadyhle. Jinak tady, kdybyste měli málo místa, tak tady jsou takové dva nacvakávací trny. Jestli to kamera uvidí, tady je ten trn a druhý je tadyhle. Takže vy si to, tu kapotáž takhle tam originálně zacvakla, vy si můžete ty trny vyháknout, abyste měli víc místa na ruce. Konec od té jednotky sahá zhruba někam sem. Budeme zase kopírovat elektroinstalaci. Tady si ji můžeme zachytit s těma zdrhovacíma páskama k té originální elektroinstalaci. Připojuju se k tomu svazku, který tady vlastně kouká skrze tenhle otvor. Nepřipojuju se k tady těm bodenům, který se hejbají. Až to tam přichytíme, tak už tam bude hodně málo místa na manipulaci, tak si můžeme tu jednotku spojit, ten konektor. Už to vidím, takže provlíkneme pod a teprve spojíme. Tady si musíme nechat přiměřeně volný kabel, nesmí být natažený. Další originální úchyt elektroinstalace je tadyhle, je to takový plastový kroužek, který se dole rozepíná, takže tam můžeme dále přichytit to Gypro. Takže toho volného místa na zkrácení toho kabelu je poměrně dost a samozřejmě posledním krokem je tady tu prachovku znovu natáhnout, aby na ty kabely, na ty konektory nešel hlavně vlhkost a déšť, samozřejmě i prach. A můžete to volitelně taky stáhnout. Myslím, že originálně tady byl tady jaký zdrhovací pásek. Tak de facto práce jakoby skončila, takže obě dvě ty elektroinstalační, ty vaky, ty prachovky jsou zpátky, konektory zpátky, kabel od Gypra k té jednotce je tady zkrácený, je zauzlovaný, ničemu nevadí, má přitom přirozenou volnost. Kabel jsme citelně táhli podél originální elektroinstalace, tady jsme si jeli dolů, tady jsme se chytli do originálního očka, tady jsme si dali zdrhovací pásku a kabel, který vede přímo k jednotce, má taky přirozenou volnost. Tady se vlastně kapotáž se nehýbě, tady se hýbou jenom řídítka, takže o to lépe, že vlastně ta jednotka nebude trpět nějakým pohybem, nebude se tahat za ten kabel. Tak samozřejmě tady můžeme strhnout tu krycí folii. Až dáte zpátky tu nádrž, tak opatrně si zatahejte zase zpátky ty přepadové hadičky, aby nebyly někde skřípnutý, aby prostě byly volný, aby tam nedošlo k nějakému skřípnutí. V podstatě tohle je jakoby přirozená dílka po sestavení té nádrže zpátky.
pracujte s citem a v pohodě, vždycky vám to půjde. Důležité je, aby to vlastně všechno lícovalo, aby to sedělo tak, jak má. To vlastně poznáte, že to máte jakoby v pořádku, že to je správně nandaný. Všechno lícuje. Takže jenom takhle kontrola. Ano. Zapneme zapalování, jednotka počítá od 6 dolů a bliká L, learning, učení. Bude se tam objevovat písmenko N, to znamená, že bude následovat učení dalšího stupně, až se objeví písmenko O, to znamená over a učení je u konce. Ten proces toho učení byl neuvěřitelně rychlej a intuitivní. Měla by počítat od 1 do 6. Přesně tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Je to perfektní výrobek, určitě všem doporučuji. Budete mít větší jistotu, co tam máte za stupeň. Je to uživatelsky hodně příjemný. Díky za sledování videa a zase někdy příště.